Jo, našel jsem rádio. To jsem nečekal. Tak se pojďme podívat, co je to za zvíře. RFT Stern Elite 2001, takže hvězdná elita. To je hezký. Je to takový větší rádio. 33 cm, takže je to velký kabelkový rádio. Doufám, že podle toho bude hrát aj. Krátky vlny 1, 2, VKV, DV, SV, takže to má všechny rozsahy. Super. VKV to má východní normu, takže to nic nechytne. To nevadí. Kdo má ty sračky poslouchat, ty? Výšky, hloubky. Super. Tady vypínač na potenciometru, na sytosti. Němci byli tak hodní a udělali nám tam český popisky. To je super, to se hodí. To někdy ani Tesla neudělala český popisky na svých přístrojích. Anténa v pořádku. Taky dobrý. Ladění. Taky chodí. Vstup na anténu. Zezadu vypadá stejně. Tady máme pětikolík. Vstup pro gramofon, výstup pro magnetofon. Výstup pro brnu a vstup na 220 V. Šňůra pro holící strojky. Tak to zkusíme. A nic se neděje. Světlo nesvítí. Ani to neštěkne, takže... Takže to bude... Doufám, že to nebude zase pojistka. To by bylo pořád dokola. Před otevřením přístroje vytáhneme zástrčku ze sítě. No, to je na vás podobný. Já jsem ji taky vytáhl jako... Molitán. Někomu vytekly baterky. Šest buřtů, 9 voltů. Pojistka. Pojistka je dobrá, takže tentokrát to bude něčím jiným. 50 mA. Chybí tady šroubek. No, protože to nemá vstup na adaptér, tak to zkusím tady přes ty kontakty na baterky. Jenomže kde to je propojený a kde to je to... Ale je to pěkně rezavý, tedy. Mínus. Taky to nic nedělá. Počkat. Není to ten propojovák.
tady. Tady to taky není propojený. Tak to teď nevím teda. Jak to vlastně je? Taky nic. Takže přístroje nefunguje vůbec, ani na baterky, ani na síť. Nevím, jak to drží pohromadě, tak to zkusím takhle. Půjde to nějak. To bude držet asi i na těchto šroubcích. Už to asi stačí. Skřínka dřevěná. Jo, to by člověk ani neřekl, Zanko. No, takže... Nějaký zneklidňující skutečnosti. Všechno to vypadá hezky. Napadený kutilem to není. Tak je to dobrý. No ale proč to nejde? Kde to má ten usměrňovač? Slyšel jsem něco o selenovém usměrňovači. Jo, to bude tady tohle asi. Co pak to tu máme hezkýho? Ježíš. Co to je? To se jako... Jak to funguje? Tady je hlavní vypínač. A co je tady toto, jako? Co to je? To je nějaký rozpadlý. Ach jo, to je jak ty blbý šarpácký rozpadající se mikrospínače. Toto má být normálně rovný určitě. A má tam být pružinka. Jo, tady má být pružinka a takhle to má cvakat. Ale cvaká. Ale jaký je účel? Nabastlím tam nějaký mikrospínač. Hlavně vypínač je dobrý, takže... To bude asi fakt tady tou rozpadlinou. A ještě je tam přechodový odpor. Kromě toho, že je to rozpadlý. To jsou poměry toto. Strčím to do zásuvky a...
A to. A strčí tam šrobovák. No, vidíte to. A je to opravený. Já nechápu, jaké to má vztah s tím knoflíkem. Knoflík otáčí hřídelkou a na to to nemá žádný vliv. A když to pustím, tak se to... Je to tam volně úplně. To je nějaký volámaný. Jo, tady byly nějaký křídilka, takže to je ulomený. To asi zapadalo tady do těch drážek. To je zase plný kurvítek. Ach jo. Toto jsou naše možnosti. Takže... Tenhle tam nabastlím asi. Tyhle jsem našel u kontišát, jo. Mrkvart, takový hezký modrý mikrospínač. Moc velký. K čemu je tam ten hlavní vypínač, to nevím. Mají to vypínání udělané důkladně, no. Vypíná to na primáru a i na sekundáru. A tady to odpojuje baterky. Tak. A je to... No jo, ale teď mám krátký dráty. Jsou problémy. A je to. Tak teďka sem zatavím kus špendlíku, aby to chodilo společně s tím knoflíkem a bude to. Tak ne, ukázalo se ku podivu, že je lepší to udělat tak, jak to bylo původně. A vlepit tam kus plastu a je to. Jenom tomu dělám tu díru ještě a bude. A my si teď můžeme úplně mimochodem tento přijímač vyzkoušet. Střední vlny. To je ten grafik. Ještě nejsou úplně vhodné podmínky, ale je to živý. Dlouhý vlny jsou taky živý.
Si myslím, že to funguje, nic to nechytne, ale to je asi denní dobou světlo. Žárovka taky svítí, skoro to nejde poznat. Co tu máme ještě? Vstup tu máme. Jo, vstup je taky aktivní. Super, ještě jsme zapomněli na kátky, teda na VKV. VKV nic nechytne. Zkusíme to s konvertorem. To je s tímhle konvertorem hezky. Anténa. Teď by to mělo něco chytnout. Odbory chtějí její zvýšení o 2000. Jsou jedna, takže pouze mírná. Pojďme se podívat ještě na čtvrtek, jak je. My jsme hlavně chtěli. Mechanismus, který se počítá někdy o úrovni inflace, nebo tam může být i jiný parametr a se zvyšovala a minimálně... Taky no, jde tam prd chytit, ale funguje to. ...procent průměrné mzdy a myslím, že jsem i zaregistroval dneska, že už se posunula evropská směrnice o evropské minimální mzdě, která nestanovuje pro celou Evropu samozřejmě nějaké číslo, ale která stanovuje pro celou Evropu nějaké prstupňů. Pátek zase to bude mít opačný sled, že? Také tak, aby to nelikvidovalo ekonomiku té dané země a že by se měli velmi pozorně zjišťovat dopady zejména na malé a střední podniky, co se nikdy nedělo v České republice. No, ale není to ale vágně řečeno, protože ta nová směrnice nepočítá s povinným zavedením nejnižší mzdové hladiny. Hraje hezky, ani ten selenový usměrňovač není vadný asi. Pro jistotu změříme napětí. Do usměrňovača jde 8 V. Z něho leze 9 V. Takže to bude asi pořádko. Někdy ty selenové usměrňovače zestárnou a mají větší odpor, tak se to pak musí řešit. Ale tady je to pořádko. Úplně jednoduše, když jsme všechny ty držkovenky a my jsme si zrovna vybrali paní Drahomíru Mrázkovou, protože prostě máme k ní nějaký určitý vztah. Mohla bys popsat, co to je za vztah? Ona často se účastní různých akcí v držkové a často se tak povídáme a třeba když se jen tak potkáme, tak si Nevidím, nic nevidím, co to tam je napsaný. 10 voltů. Sufítka na 10 voltů, to existuje? Asi to existuje, no. Zajímavá, no. Hlavně, že svítí, no, a nemusím tam něco vymýšlet zase. Držková. Když už to rozbírám, tak se na to podívám pořádně, jak to vypadá vevnitř. Přenádherný. Germaniová klasika. Tady je dokonce jeden sovětský MP něco.
Transistory jsou AC 180 něco, ten to schéma je tak nekvalitní, že to nejde přečíst. Dělali se i se západní normou, takže by se to dalo teoreticky i předělat. Nebo vyměnit celý modul. Ale dělat to nebudu na to. Ještě prověřím kondenzátory. Všechno v pořádku, dokonce i ten jeden teslácký je v pořádku. Radio přijímač je ve velmi dobrým stavu. Ku podivu. Je z roku 77, tak to už mohlo utrpět nějaký tý zranění z boje, ale je pěkný. Mám z něho radost. Dostal jsem ho od kolegy, co taky sbírá kazeťáky. Ale není tady motorek, nevím, co mám namazat. Já namažu tady toto, tady ty kladky namažu. Jde to stuha. A kondenzátor otočný. Toto je jediný takový výraznější kosmetický nedostatek. Půjde to s tam vyndat? Nepůjde. To je hlavně funkční nedostatek, nejenom kosmetický. Kdyby to nebylo tak měkký. Ježíš. Takže přišel jsem z dílny a mám nový plíšek. Dílna je nejlepší obchod. Hotovo. No. Je to fakt zachovalý přístroj, když uvážíte, že toto je spodní kryt. Já vím, že jsem to měl správně vyválet v bahně a polít kyselinou a nechat to měsíc na dvorku. Ale nejsou úplně ten typ youtubera, který onanuje nad číslem a sledovanosti nebo odběru. A já už to jdu poskládat. Poslední věc, kterou je potřeba dodělat, jsou tady ty značky označující oblíbený stanice. Nedochovala se ani jedna. Je tady na to taková kolejnička. Tak moja myšlenka je taková, že si vezmu špejlu od lízátka. Nějak to tepelně naformuju podle toho. Rozřežu, naporcuju a bude to vypadat nějak takhle. Pak to obarvím. A bude. Ne.
Tak, takhle to dopadlo. Můžeme si to takhle dát, tak hezký, jak laboratorní přístroj. Když vám to není recht, můžete jít. Zkusíme, jak to hraje z toho vstupu. Super. Zvuk je takový, neurazí, nenatchne. Čekal jsem, že to bude mít větší hloubky třeba, ale jde to. Lepší zvuk měl teda ten maďarský kazetošmodrcháč, ale není to tak strašný. Tak co to chytne teď v noci na AM rozsazích? Tak to byly dlouhé vlny, to je střední. Chytli jsme Slováky, takže je to úplně špica. Je tam toho plno, no. Hmm?
Plně funkční citlivý radiopřijímač. Hezký.